Dobrý den, milí diváci. Vítám vás u dnešního videa. Zpoza mikrofonu vás zdraví sportovec, filozof a IT konzultant Josef Jebavý. A dnešní video bude na téma IT, bezpečnost, konkrétně bezpečnost webových aplikací, protože vám něco řeknu a ukážu, jak funguje SQL injection, což je jeden z nejvíce používaných útoků na webové aplikace. Pro mě osobně SQL injection není nic extra, ale jak jsem řekl, je to nejtypičtější útok a nejčastější způsob, jak se právě do aplikací dostat. Bohužel webové aplikace mají stále tyto bezpečnostní problémy. Pro mě osobně to je záhadou, protože já, když jsem začínal programovat webové aplikace, tak jsem automaticky ošetřoval vstup a pracoval v databází správně, ale jak říkám, stále je to nejčastější útok a nejčastější díra. Co SQL injection vlastně je? SQL injection je způsob, jak do aplikace dostanete nějakým způsobem pomocí uživatelského vstupu příkazy SQL, čili příkazy, kterou můžete ovlivnit databázi, čtení, aktualizaci nebo dokonce mazání. Jak to řešit správně? To je jasná věc, musíte ten vstup ošetřit. A buď to si ho ošetříte ručně, anebo budete používat takzvaný prepare statement, což pro mě, pro člověka, který byl vychovaný na Javě, není nic novýho. Prepare statement vám připraví příkaz, kdy se ten dotaz připraví a jenom ve chvíli volání se do něj vloží ty data. PHPčko prepare statement podporuje, a to někde od verze 5. Takže ho kdokoliv může používat. Ty technologie, které používáte k vývoji webových aplikací běžně, jsou udělané tak, aby vás před SQL injection chránili. Ovšem, pokud nebudete používat správné postupy, tak vás ani toto nezachrání. Takže já vám tady ukážu nějakou ukázku a můžete si zhodnotit sami, jak to je důležitý a jak moc velký problém to je. Nezapomeňte dát videu like a klikněte na odebírat a na zvoneček, protože pak vám budou automaticky chodit informace o mých nově zveřejněných videích. Já mám tady připraven již kontejner s aplikací, takže kontejner si nastartujeme. Takže jak vidíte, startuje tady nějaký web a databáze. Teďka se do té databáze naimportujou základní data, taky se vytvoří tabulka, pokud se teda tady už nevytvořila. Myslím, že už to je vytvořený a dáme si tady F5. A tady máme naši ukázkovou aplikaci. Domovská stránka je teda tato. Takže jak vidíte, tak jsem použil defaultní základ pro projekt Vnete a tady mám připravenou stránku, kde si ukážeme, jak ten SQL injection může fungovat. Vnete samo v sobě má základní databázovou vrstvu, kterou když budete správně používat, tak vás to přes SQL injection ochrání. Ale když to budete dělat špatně, tak tam bude problém. Já osobně točím toto video právě proto, že mě překvapilo, že jsem narazil na aplikaci, která je postavená na Vnete a SQL injection tam je, protože evidentně tam někdo nepoužívá správně. Takže tady ta aplikace je úplně jednoduchý základ. Já mám tady akorát takhle přidaný jeden presenter, kde mám teda takhle defaultní metodu, kde jde nějaký vstup, tady to jde do nějaký funkce, kde se pak, pokud je ten order ABI nastaven, tak se to vkládá do toho dotazu a na konci nám to vrátí data. Normálně nám to teda vrátí data tady, případně tady nám je to vrátí nějak seřazený. Konkrétně teda tady to provádí ten dotaz, tady to vrací ty data, tady máme ten dump. Takhle nějak obecně vypadal ten kód.
On byl teda nepřehledný, ale člověk by čekal, že to tam někde bude ošetřený. A musel jsem to pak ošetřit ručně. Protože ta aplikace samozřejmě, když tady máme ten náš test presenter, tak nám tady normálně vrátí data. Můžeme se kouknout na dotaz, udělat to klasický select, vrátí nám to 3 řádky. Nebo je nám to vrátí seřazený podle množství. Můžeme se tady kouknout opět na dotaz, tady se přidá amount a že to má být seřazený sestupně. Můžeme to řadit třeba i podle ceny. Tady vidíte, se nám to řadí podle ceny. Problém je ten, že tady v URL se nám zadává jak název toho sloupce, tak způsob řazení. Otázka je, jak to tam člověk vkládá do toho dotazu, ale jak už jsem zmínil, tady to je napsané špatně. Takže například tady ten ukázkový odkaz nám tady do URL vloží ještě kousek kódu, limit 1, a najednou nám to vrátí jenom jeden záznam. Aplikace přitom úplně normálně funguje v tomhle případě. Akorát to vrátí menší počet záznamů. Tady vidíte, že to prostě přidalo limit 1. No. Ale můžeme tam dát nějaký příkaz, který udělá nám už úpravu. Třeba zkusíme tohleto, ten ale nefunguje, dotaz nám to vrátí. Takhle, když si koukneme na ten SQL dotaz, tak to nete, poněvadž to snaží nějakým způsobem ošetřovat, tak to totiž escapeuje. Tady nám escapeoval update, entita, set a td. Ovšem samozřejmě to taky nemůže přijít na všechno, ten framework. Sám o sobě nám to teda escapeuje. Kdyby si to psali v čistým PHP, tak byste si tam museli napsat něco víc, vám to bude automaticky escapeovat. Nejspíš byste si to nenapsali, tak byste to neměli uescapeovaný, takže tenhle ten dotaz už by prošel. Ovšem, ani ten framework nemůže být úplně dokonalej a je to udělaný tak, že vám to escapeuje jenom ty řetězce, které jsou malejma písmenama. Když to napíšete velkýma písmenama, ten update asset, tady to vidíte v URL, tady se kouknu na ten dotaz, tak ten už to neoescapeuje, tím pádem ten dotaz projde. A udělalo nám to tady update, kde to nastavilo cenu 0 u entity, která má ID 1. Tak uděláme tady jenom refresh stránky a najednou vidíte, tadyhle už je 0 káče. Čili vy pomocí toho SQL injectionu, pokud to projde, můžete například ovlivnit cenu zboží v nějakém e-shopu, dejme tomu. E-shop bude fungovat pořád dál, vy však si můžete objednat cenu za 0 třeba zboží, následně tu částku vrátíte zpět a všechno projde relativně v pořádku, nikdo se ani nic nedozví, nic nebude zalogováno, pokud víte, jaký je tam zadat dotaz, což nejdřív budete muset testovat, takže tam budou nějaký špatný dotazy, ale obchod bude fungovat dál a bude mít nějakou ztrátu, ale zásadně ho to neovlivní. Můžete však udělat i jiný dotazy, například destruktivní, kdy teda můžete používat delete a tak, ale my zkusíme jenom insert, protože tím ta naše aplikace bude fungovat dál, budeme tady mít pořád ten výstup. Takže tady uděláme insert, jak vidíte v URL, tak už je tam toho tady víc a koukneme se tady teda i na ten dotaz. Tady se nám udělal select a tady se nám udělal insert. Tady z toho selectu nám to vrátí data, 3 řádky, což tady máme, ale hnedka zatím se udělal insert, takže už tam jsou data 4. Zobrazíme si tady v obsah. A jak vidíte, už tu máme, v tomhle případě teda nám přibyly 2, asi jsem na to kliknul 2x, takže už tu máme víc záznamů. Ta aplikace nám funguje dál bez problému, akorát tam je víc dat, který tam zadal nějaký uživatel, aniž by vstupoval do administrace. No a to je ten problém, že vy tam můžete přidávat různý dotazy, který vám ovlivňují ty data v databázi, aniž byste chtěli, poněvadž běžný návštěvník by to ovlivnit neměl. Řešením je ty dotazy psát správně, čili neskládat z řetězců ten SQL dotaz, a když tak z ošetřených, ale ideálně k tomu použít funkce. Což tady je třeba funkce
která tady používá table name, takže když by se tady do toho řetězce dostalo cokoliv, tak to bude v pohodě. Tady se teda už ten řetězec skládá a je otázka, jak to řešit. Jedna věc je, že to teda napíšete tak, aby se používaly funkce toho frameworku, tím pádem to bylo vždycky ošetřeno. Problém je, pokud máte nějakou starou legacy aplikaci, v které se moc nevyznáte. Pak je jednoduché řešení ošetřit ten vstup tady. Takže tady přidáme pattern, který tam povolí, že tam můžou být například jenom nějaký řetězce, které jsou běžný textový řetězce, bez písmenek, bez čárek, bez středníků, bez prázdných mezer. Já tady napíšu true a tím teda povolím, aby se prováděla tato funkce. Tady když nám, tady máme nastavený ten pattern, regulární, což je regulární výraz, tady to otestujeme. Když ten order neodpovídá tomu regulárnímu výrazu, tak to vyhodí chybu. Samozřejmě bychom měli ošetřit i ten by. Přejdeme tady do naší aplikace, takže aplikace nám pořád funguje stejně dál. Můžeme řadit podle množství, podle ceny a můžeme zkusit dát ten limit tady. A jak vidíte, tak to tady nahlásí chybu. Mám tady v URL sice tohle, ale tady, jak vidíte, tak nám to vyhodí error, že tam je špatný řetězec. Což není úplně asi ideální ošetření, asi by to mělo vrátit následně nějakou stránku s defaultním výpisem, ale podstatný je ten princip, že ten řetězec neprojde dál, aby se z toho stal platný SQL dotaz. Doufám, že vás video zaujalo, proto nezapomeňte dát like a pošlete odkaz na toto video svým kamarádům, kteří také dělají webové aplikace, ať se dozví o základním bezpečnostním problému, pokud nedbají na správný návrh architektury a programování. Protože tohleto to je nejčastější bezpečnostní problém. Pokud vás zajímá, jak vypadá ten zdroják a chcete si ho vyzkoušet, není problém. Tady na GitHubu u mě prostě mám tady repozitář, který se jmenuje PHP Examples a tam mám teda SQL Injection, kde uvidíte ty zdrojové kódy této aplikace, která je založená v tomhle případě teda na nete. Je tady Composer, pomocí kterého můžete ten projekt spustit. Stane se vám kontejner s Apache, který se spustí. Stane se vám databáze a do databáze, tady máte i teda PHP MyAdmin. Do databáze se naláduje iniciální data. Tady se pouští i Composer, aby se vám to nainstalovalo. Tadyhle teda je to SQL, který tam vloží pár dat. No a tady v app je pak ten ukázkový prezenter, na který se proklikáte a máte tam i ty odkazy v tom projektu přímo na té stránce úvodní. Když si takhle spustíte to na tom lokalostu, tak tady máte stránku test, kde jsou ty vypsané data a URL, na kterých to můžete vyzkoušet. Tolik prozatím ode mě. Pokud máte k bezpečnosti a obzvlášť SQL Injection nějaký dotazy, tak je napište pod video. Pokud by vás zajímaly nějaké další bezpečnostní aspekty ohledně vývoje aplikací, tak mě můžete kontaktovat. Nabízím konzultace, pokud jde o vývoj webových aplikací. Ať už se jedná o čistý PHP nebo frameworky Nete či Symfony. Mějte se fajn, ahoj!